Proč chceš být českou mis? Protože by to byla, myslím, příjemná změna, kdyby tam konečně byla holka s krátkými vlasy. Proč se rozhodla pro krátké vlasy? A mě to byla ta změna, kterou jsem si vytoužila a dala jsem ty dlouhé vlasy pryč. A když jsem si to nechala po druhý narůst zase jednou, tak jsem si na to dala trvalo, která mi vlasy celé spálila, takže jsem zpátky na krátko. Čím bys chtěla být? Já bych chtěla být hlavně jednou spokojená s tím, co budu dělat, aby mě to bavilo a to bude to hlavní.